hodina bývá dlouho trpělivá a potom odbíjí pátá. A tak tu zpívám slova mlčenlivá o tom, že pomíjí pátá. Zvonek zvoní, škola končí, po schodech se běží, nová klezem po jabloni a je náhle svěží bláznivej den. A já smíchem umírám, kdo si mě kárá a páni, já nenabírám, neboť pátá právě ne. A ty rozumí, kdo vyhrál? Pane? Kdo vyhrál? A to vaše volí rovina. A ještě tam je nějaký. A když dám takový relaxu, když se podíváš na tu hlavu a tady na tu, je tam něco jiného. A co bychom tam ještě mohli dát? To by tam mohlo dát. A to máš obrázku, je něco jiné. A co bychom tam dali? Tak, a teď tady jsem zelená. Kdo to má správně? Opět. A si ji vem. A pod. A pod. To je těžké rozhodování, že? Prvňáček. A to tuhle medaily prvňáčku. No, si ty mě ztratte. No, a já jsem spíš myslela, že a kálo, ty máš jako. Máš nějakou pohádku? Super, já se tam znám, no ale ono to cestu, je to smutno.
A to se znamená. Tak jo, my jsme tady pět minut postavili. No, dobře. Tak to k tomu takhle dáme. Tak já si zavrázeme. Jedna, teď! Tady je to. Sedíš. Ano, další. Ano. Tady máš omalování. A tohle. Dáme si soutěž, jo? Ano, ale a ty tu máš sestřenici, vy? Jo. V šesté třídě. Koupí se do určitě, paní učitelce, jo? Je práce, Víku. Tak, výborně. Tak, jak jsem říká, tak, když se ti líbí, tak můžu ti dát na krk. Kouk na mě, a musíš se na mě podívat. Tak ti dám tady medaily. A víš, co na té medaily je? Kolik a tohle, když mi vypnutí, tak vám a vlastně udělali. Tady je obrázek a něco do toho obrázku vůbec nepatří. Tak mám to tvrdně a zkusím říct. Duk. Proč? Co dál tam nepatří? Tak čukni a viděl bys, co to je. No, výborně. Výborně. Tak, ten. Tak, tady zkontrolovat do druhého. Tři. A na červená slovo. Tři. Výborně. Výborně. Ještě možná věc. Takže kdo vyhrál? Co to je? Tak, jde nedávno další. Víš to? Jak se to může? Jestli tomu rozumí. Tak, co to je? A co se v ní míchá? Kaše? A co? Jedničku budeš dostávat ve škole, když budeš? Šikovný. Je to tak? Umíš přečíst jiné? No, výborně, výborně, tak asi stačí se. Ano, výborně, tak mě spočítej, ještě počítáme. Výborně, spočítáme spolu. Máš tam ještě nějaký jiný? Ano, výborně. Kaši. S čím je postavit? Správně. To další. Yeah.
Tak,
Takže tu jsem asi dávat si. Já bych to tak... To je prošla? Růžová. No ale ty, jak se šeptá bílá, veď tobě úplně krásně jde. Činčka, že budeš ten prvňáček, ano. A které zvířátko vystavíte tady? Ano. Jo, takže... Co tam ještě dál vyčí? Výborně, výborně. Ano, to nám stalo. Vyfotit vecí. Pero, krásně vyfotit. Je vidět ta jednička? Nemá se stoupit? Máme. Pro tebe. Tak tam se hezky podívej. Tak si ještě taky. Dva. Tak, teď si pojď vybrat. Tohle je asi jako. Tohle to je moc šedý. To máš prostě spíš hnědý. Máš kvělovkou, pošeli modrou. Hele, a máš třeba oblíbenou hračku? Že to mám bych mezi zvátek. Výborně. Tak to bude koza? Mám by to být koza? Ano. Je ten Potřebují. Tak, co to je? No tam ptenčka. Ptenčka. No, jasně. Kdo pracuje na tom domečku? Vlk nebo prasátko? Prasátko. 4, 5. No krásný. Tak to umíš výborně. Tak, co ti připadá? Tak ozbíráme kostky. Na podzim to lítá. Bez vzduchu, z papíru. Asi jsme tě zapsali do té první třídy, takže no, jak se jmenuješ jméno? Petr? Čí? Ty se umíš najít? Jsi ženička? Jo. Jí?
No tak si vem, ta je tvoje, když se ti líbí, tak si vem. Tady pan fotograf tě vyfotí, jak ti dá medaily. A ty víš, co je na ní za číslo, víš? A píš, proč je tam jednička? Protože půjdu do pomíčky. No přesně tak. Chceš do školy. No tak to hodně chceš, tak to rádi slyšíme. Tak, podív se. Tak, kdo ty prasátka zmobil? A ještě by se... No, tak to bude tady. Tak se to šikujete. Víš, napsat jedničku. Tak mi napiš jedničku. A Pavel to učinili. Jsem dost šikovnej. Tak se chci třeba učit. Tak, a tohle to je kdo? Malý kůra. Mm-hmm. A viděl bys, kolik jich tam je? Tady. Tři. A tam mám hoře? Pět. A teď tady máme ovoce. Poznal bys třeba nějaké ovoce, co tady máme? A ty jsou kde? Veš, kde jsou hřiky? Super. A hele, když se podíváš třeba na ty dva průhy, tak jsou stejný? Ne. A co na nich jinak? Že jeden je menší. Tak kde bys tak mohl být? Co třeba tady? Mohl bys to být ty? Po schodech se běží, nová kleze po jabloni a je náhle svěží bláznivej den. A já smíchem umírám, kdo si mě kará a páni, já nenabírám, neboť páni.